svěřím ve smyslu, jako, že jo, že to i lidi jako docela kvitovali. Ty její takový, teda moje, takový ty dozvuky, jemný, nebo jo, takový hodnocení třeba situace, to znamená, se usměje, nebo odešel, jo, nebo, tak to jsem si tam vytvořila já. Ona to má jemně, ona to nemá, herečka. A já si říkám, škoda, škoda, chtěla by tam vždycky něco jí, jo, jo, já to vždycky dohodnotila tu situaci. No, tak to si dělám já. Tadloval jsem vždycky ty, třeba ty telefonáty s Emily, s maminkou. To bylo výborný. Paní Ruženka Merunková taky skvostně to nadabovala. No. To bylo takový, mami, je, a zase to bude, a to bude. No. Strašně, strašně skvělý. No. Co tak, nebo tak ve jménu radosti, rychlosti, rychlosti a naděje. Thank you.